Na rozhovor Michal Pospíšil, střelec naší jediné branky ve Vysoký Mýtě. Michale, dneska první gól, takže gratulace k brance, ta byla exkluzivní, co k ní říci? No tak děkuju, no tak k ní můžu říct, že to je asi jediná radost dneska, no tak k ní vzniklo to pěkná akce, Tomáš Peštír balon dopředu, myslím, že to Rado tam prodloužil mezi dva hráče, já jsem tam šel, věřil jsem, že to může propadnout a vlít jsem mezi vlastně obránce posledního a brankaře a z jedný jsem ho přehodil, no tak zaplať pánbu, tak věřil jsem ale spíš, že by to mohl být bod jako gól pro, aspoň pro jeden bod, no minimálně, ale bohužel se to nepodařilo. Jsme v zápase nakonec prohráli 1-3, velkým handicapem a samozřejmě asi bylo vyloučení Tomáše Peštíra už první půle. No jasně, škoda, říkám klukům každý týden, že jako my ten náš tým musí zůstat v 11 na hřišti a pak máme šanci něco uhrát a těch 10 je to samozřejmě hodně těžší pro takovýmu týmu jako tady venku, ale i tak jsem věřil, že se dalo, no, tak k tý červený se asi vyjadřovat ani nebudu, tak to se musí zeptat Tomáše, jak to tam bylo, ale myslím, že nic hroznýho nebylo, že jsme byli pod tlakem už, že už měl tu jednu první žlutou. To by to člověk musel hrát asi úplně v rukavičkách a to je pak těžký uhrát, ale stejně jsem nadával, protože musí ty hráči, hlavně ty mladší, zůstat víc disciplinovaný. No. My jsme ten zápas přesto drželi 1-1, ta branka rozhodující padla Smolně až 15 před koncem a dokonce jsme v zápěti nebyli Viktorem Skejbalem daleko od vyrovnání, takže to bylo možná trochu překvapení, jak jsme tady odolávali favoritovi. Jo, tak myslím, že tady nemůžeme si nic vyčítat, že herně jsme odmakali, snažili jsme se i občas udržet míč nebo kombinačně a dobře jsme to zavírali a těch šancí jsme moc neměli, ale něco jsme tam, Viktor měl slušnou, jiný den by to třeba trefil už nějaký gol taky dál, dneska mu to nesedlo, no tak já jsem říkal, asi kdyby trefil každou šanci z první, tak bym asi nehrál tady a hrál by někde jinde, no tak to je fotbal, to se stává. Bohužel, ale myslím, že kluci jako on zrovna se mi líbil, jak hrál a odmakal, to dobře. No. Dneska jsi se rozstřílel, je to příslib do posledních kol, že tam svýma golama rozhodneš o účasti kopaní v divizi pro novou sezonu? To tak nevím, bych rád řekl, že máme to na svých kopačkách, ale po těch zkušenostech, co tady jak zažívám, tak nevím, jestli je to úplně pravda. No. Takže ne. Já se snažím pomáhat tomu týmu, ať je to na jakýkoliv pozici. Dneska jsem se i docela zahrál i v té záloze, člověk nějaký míče má, nebo i vepředu, ale